Od 1.1.2024 se kromě běžných žáků v autoškole, v Asociaci autoškol a ve všech autoškolách v České republice budeme nově zaměřovat na speciální vzdělávání mentorů, kdy zvyšujeme jejich teoretickou i praktickou kvalifikaci. Rozhodl jsem se vyzkoušet si tady ten kurz pro mentory, protože mi přijde super, že vlastně bude další možnost, jak předat něco do začínajícím řidičům a myslím si, že to může mít velký dopad právě na bezpečnost. Moje motivace je jednak to, že uvažuji nad tím se stát mentorem a jednak chci jezdit bezpečně. Mám synovce, kterému bych rád byl mentorem a z toho důvodu jsem se přihlásil, abych se dozvěděl o tom programu víc a zároveň eliminoval svoje chyby při řízení, které dělám. Poprášil jsem si to, není to žádná sranda, člověk už má nějaký zlozvyky za tu dobu, co řídí, tak teď jsem si to vyzkoušel na úrovni vlastně posluchače autoškoly. Já si myslím, že obecně jsou to lidi, kteří mají zájem na tom, aby se jejich děti dále vzdělávali. Jsou to lidi, kteří jsou společensky odpovědní a to je důležitý v dalším vývoji jejich dětí za volantem. Já osobně jsem dělal řidičák v roce 1991, od té doby se změnily dopravní značky a spoustu dalších věcí. Ti zkušení řidiči dělají pořád stejné chyby, například špatné držení volantu, vložení ruky na řadicí páce, překračování rychlosti v obci. Takové ty běžné přestupky, které dělají ve svém řidičském životě. Chystám se být mentorem, protože mám 17letou dceru, tý teď bude 17, takže předpokládám, že příští rok budu dělat mentora. Největší výhodu právě spatřuji v tom, že v případě, že mentorem bude rodinný příslušník, tak se zbaví toho strachu od toho svého svěřence, protože bude vidět, jak ten jeho žák, v tomto případě teda dítě, získává zkušenosti, bude svědkem toho jeho vývoje, protože nejlepším řidičem se stáváte až ve chvíli, kdy získáváte ty zkušenosti. Mám řidičák čerstvě a chtěl jsem si zkusit nějaký jako tady ty krizové situace, vidět, jak to řešit. Naučila jsem se hlavně rychle šlápnout na brzdu, protože ze začátku jsem se bála při té vodní stěně. Myslím si, že by se měl zkusit každý malý řidič. Začátky v řízení nejsou jednoduchý, když dítě absolvuje autoškolu, tak přeci jenom je potřeba trošku tomu napomoct a předat nějaké své dobré zkušenosti. Proto, aby se mentoři dobře zorientovali ve své nové úloze, Asociace autoškol připravila speciální internetové stránky, které naleznete na www.autoškola.l17.cz. Zároveň jsme připravili tištěnou publikaci, kterou nazýváme Manuál pro mentory mladého začínajícího řidiče. A na co se velmi těšíme, je používání naší nové aplikace pro mentory L17.cz. Pro ty mladý je ta aplikace skvělá věc a současně to je i taková možná kontrola pro ty rodiče. Ta myšlenka mně přijde v podstatě úžasná, že během toho roku je dostatečně dlouhá doba na to předat nějaký základní zkušenosti. Ten program je určitě nezbytný pro to, aby to celé mohlo zdárně proběhnout a dostavil se ten výsledek, to znamená, zejména nám ubíralo méně mladých lidí na silnicích. Doporučila bych mentorovi, aby k tomu svému svěřenci přistupoval tak, aby hlavně byl co nejvíc v klidu a byl zdrojem takového bezpečného a bezpodmínečně přijatelného prostředí pro toho řidiče. Já bych chtěl popřát tomu tandemu, mladému začínajícímu řidiči a jeho mentorovi, aby jim to ve vozidle ladilo.